Dobrý den. Dnes máme mimořádnou příležitost tady uvítat pana profesora Stingla. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Pan profesor Stingl již dlouho je velmi plodným autorem a konečně došel k ocenění toho, že se stal skutečně rekordmanem, vstoupil do síně slávy. Tady můžete vidět jako nejplodnější český knižní autor. Pane profesore, já si jen tak z hlavy pamatuju, že je to zhruba 17 milionů výtisků. Tady je to úplně přesně napsáno. Už se tomu blížíte? No, 16 milionů 919 tisíc, ale teď právě má vyjít nová knížka, tak se snad trošku tomu přiblížím, těm 17 milionům. Takže jsem se nespletla, já myslím, že to číslo 17 milionů, které je neuvěřitelné, budete každou chvíli dosahovat a my řekneme proč. Pan profesor je nejen tedy opravdu náš nejvíc a nejplodnější český knižní autor, ale musíme o něm říct také něco dalšího a co možná diváci neví, je to také Indián, dneska už téměř, a celý svůj život, velkou část svého života těm Indiánům zasvětil. Pane profesore, řekněte sám, já myslím, že jako Běloši jsme se nikdy nezachovali v historii k takovému etniku, jako jsou Indiáni, dobře. Myslím si, že jim máme co splácet a vy jste jeden z nich, který upozornil na toto výjimečné etnikum, na tyto lidi, které všude po světě jste potkal a procestoval jste v podstatě celý svět. No, Indiáni jsou moje velká láska už od dětských let. Bylo to i moje vědecké povolání, protože jsem v Akademii věd měl na starosti kromě jiného Indiány, ale hlavně jsem celý život za těmi Indiány se snažil jezdit, protože člověk má hovořit jenom o tom, co osobně poznal, s kým se setkal, a setkal jsem se tady s neuvěřitelným přátelstvím těch Indiánů. Já bych řekl, vy vzpomínáte, co my Běloši, ne vy osobně nebo já osobně, ale co jsme těm Indiánům udělali, všechno možné zlé, tak člověk by předpokládal, že se na nás, jako i na všechny bílé, budou dívat jako na nepřátele, a naopak já jsem se setkával s ohromným přátelstvím, pohostinstvím, věcma úplně neuvěřitelnýma. Já jsem byl v Ekvádoru u Indiánů a ten Indián měl 11 dětí a v celé rodině neměli vůbec nic, co by mě mohli věnovat, a pak tam našli jedno vajíčko. A dostal jsem to jedno vajíčko a to považuji za větší dar, než kdyby mě dal nějaký milionář, já nevím, diamantový prsten. Takže to všechno, co jsme Indiánům udělali, to vlastně nikdy nemůžeme odčinit, my jsme bílí. No, já vždycky říkám, že jeden film Tanec vlky opravdu byl úžasný, ale rozhodně to není omluvenka na to, co jsme v podstatě Indiánům, ať mluvíme o severoamerických Indiánech, a vy vlastně jste se věnoval hodně i té Jižní Americe. Teď vlastně i jste psal o Eskimácích, že k tomu dojdeme, tak... Ale já mám pocit, že teď se alespoň všichni jako uvědomujeme, alespoň v Americe, že ty Indiáni jako hráli, já tady řeknu alespoň tady v Kanadě, kde jim říkají, že to jsou First Nation, a já jsem teďka před krátkým časem, mělo být podle majského kalendáře, a Májové jsou jeden z nejpočetnějších indiánských národů, žijou do dneška, jenom ta majská kultura, nádherná civilizace je vymřela, ale Májové žijou do dneška, a já bych prostě řekl, že přece jenom si začínáme uvědomovat, že ty Indiáni těm americkým zemím něco dali. V mexickém státním znaku je připomínka, ano, připomínka Indiánů. V Bolívii je prezident Evo Morales, který je čistokrevný Indián, Aymara. To všechno je samozřejmě přes 50 rokama tohle nebylo představitelné. Na druhou stranu samozřejmě to, co se stalo, se nemůže odstát. Čili ty hrůzy, které jako jsme my Běloši prováděli, a ještě ke všemu ve jménu civilizace, a přitom ta jejich civilizace byla vzpomenutý Máje, nebo já jsem napsal dvě knihy o starém Peru. Ale řekněte mi, já se vždycky vás na to strašně moc chci zeptat, vždycky na to zapomenu, že vám vstupuju do toho, jako malý kluk, co vás vedlo k tomu, jako knížky? Já třeba jsem četla Májovky, Humboldta, knihy Odvahy a dobrodružství, a strašně jsem chtěla prožívat ta dobrodružství, o kterých jsem četla, ale jako malýho kluka už tenkrát
kolikrát jste, když jste si hrál na Indiány s klukama, nebo co vás já jsem se co byl vlastně naučil, ten impuls, že jste no, se já tak... jsem se jako čtyřletý naučil číst poměrně teda v mladém věku a teď už spíš píšu knihy, než je čtu. No vy už jste je všechny po těch čtyř ale, let přečet a už vlastně jich bylo tolik no, přečtených, že jste si musel v podstatě ale psát. Ale psal jsem jako od mládí a já jsem přece jenom ve 150 zemí, že jo, takže už trošku taky jsem, řekněme, jako cestovatel. Ale v podstatě další, první, že vám do toho sputupu, potom budete rekordman navštívených zemí. Nejprve jste dostal certifikát nejplodnější český autor a pak budete zase ještě rekordman. V podstatě myslím si, že vás asi málo kdo trumfne, co se týče zemí, kterých jste navštívil. Já taky jako to nedělám, jako abych někoho trumfnul, ale moje s Indiánem je spojená úplně první cesta. Já jsem narozený v Bílině, tady v severních Čechách, a maminka nás jako sedmiletýho odvezla do Ústí nad Labem. Ano. A já mám velkého přítele, pana doktora Rusňáka, který provozuje v Praze paroplavbu. A s Ústí my jsme jeli s maminkou a se sestrou mladší, která je dneska lékařka, jsme jeli do Děčína. A když jsme přijeli do Děčína, tak tam je taková skála veliká v Děčíně a já jsem rodičům utek. A šel jsem hledat Indiány, protože podle těch knížek jsem si představoval, že Indiáni žijou. Bohužel jsem zjistil, že žádný Indiáni v Děčíně nejsou. A pak mě hledala v 7 letech, mě hledala policie, takže jsem nejenom nejúspěšnější, ale taky si nejmladší český, řekněme, zločinec. A nakonec mě teda policie našla. Počkejte, ale to bylo pro dobrou věc. Vy jste v podstatě neutíkal, vy jste opravdu hledal svědomě těch Indiánů. Já jsem v 7 letech šel teda bádat a musím teda laskovým posluchačům sdělit, že tedy v Děčíně žádný Indiáni pravděpodobně ani dneska nežijou. No ale nicméně vy jste se nevzdal, protože jedině, kdo se nevzdá, dosáhne úspěchu, takže vy jste za těma Indiánama opravdu se vypravil a kde byly poprvé, kde jste navštívil první Indiány? Já jsem první Indiány navštívil v Kanadě, kde také jsem byl u Eskimáku v té Kanadě a potom samozřejmě ve Spojených státech a potom jsem hodně jezdil, tady vzpomínám, já jsem napsal knižku, která se jmenuje 2012, k tomu výročí o májích. Jsem hodně jezdil tedy do toho, čemu říkáme Latinská Amerika, tedy do Střední a Jižní Ameriky, ale tady, jestli dovolíte, sám sebe pochválím za nějaký objev. Můj nejvýznamnější, protože každý něco objevujeme, že jo, třeba dobrou hospodu, nebo pěknou ženskou, ale já jsem byl dlouhodobě na Kubě, protože v té době za hlubýho komunismu byla Kuba jediná, řekněme, komunistická země v Latinské Americe a musel tam jít někdo, kdo umí španělsky. A protože já jsem uměl dobře španělsky i portugalsky, tak jsem pardon, byl na Kubě. Pardon, já vám do toho jenom stupím. Myslím, že byste měl říct divákům, že není to jenom španělština a portugalština, že v podstatě jste fenomenální ohledně znalostí jazyků. Kolika jazyky se vlastně domluvíte? No víte, to je problém. V encyklopedii nebo ve Wikipedii je 17 jazyků. Ale kromě toho jsou takový ty jazyky, které se naučím, když jsem u toho kmene, příslušného etnika, a pak to zapomenu. Já jsem několikrát pobýval na Papuinové Gvineji, to je opravdu oblast, kde ještě za mýho života dožívalo lidojectví. A tam je 750 etnik, který mluví 750 jazyky. Čili to je, já bych řekl, mimo jakoukoliv možnost se naučit 750 jazyků, ale já se velice rychle ten jazyk, takový ty základní komunikační věci se naučím. Dobrý den, můžu se najít, já jsem vás zažila, když jste mluvil i rapanujsky, takže a musím říct, že tady ta skupina jazyků v polynéských je pro mě, tedy já se také učím, ale musím říct opravdu divákům, že jsou to slova, která jsou naprosto nepodobná ničemu, zvlášť slovanským jazykům. Takže vás nesmírně obdivuju právě proto, že není o to mluvit vlastně běžnými jazyky evropskými nebo angličtina, němčina, ale vy se učíte jazyky, které nemají vlastně základ nebo podobu žádným jiným běžným jazykem, kterým se mluví vlastně v našem světě, který my známe. A to obdivuju, protože to skutečně si možná nikdo ani neuvědomí tu specifičnost a tu obtížnost se ten jazyk jakoby naučit.
Já hrozně vám děkuju. Ne, to je pravda. Já sama vzhledem k tomu, že tyhle zkušenosti mám, tak vás obdivuju za to. Já si myslím, že to je jako se někdo narodit s hudebním talentem, tak já se narodil, řekněme, s jazykovým talentem, ale když mám třeba zašroubovat žárovku, tak proti tomu požár Národního divadla je teda samozřejmě bohýnek. Ale to jste zase u Indiánu moc nepotřeboval. No ale to jsem samozřejmě u Indiánu moc nepotřeboval. Já teda znovu říkám, těm Indiánům se snažím být věrný i do teďka. A já jsem úterý vlastně vstoupila do toho, že vlastně nevím, jestli o vás lidé ví, než přejdeme k tomu, co je úplně nejaktuálnější, že jedna věc je, myslím, asi známější, a to, že jste se stal náčelníkem Indiánů. Vlastně tady máme jediného asi v České republice skutečného náčelníka Indiánů. Toho si nesmírně vážím, že vlastně sedím vedle vás, protože to je skutečná čest. Nejen to, co jste dokázal, ale že jste dokázal být náčelníkem a že vás považovali vlastně Indiáni, tak si vás vážili, že vás zvolili svým náčelníkem, tak to byste nám aspoň krátce mohl říct. A pak vím, že jste vlastně objevil na Kubě, když jste o ní vlastně už začal mluvit, že jste objevil i národ, který, etnikum nové, indiánské, který vlastně nikdo neobjevil. Tak já začnu tím druhým. Uh-huh. To skutečně bylo, já jsem během toho dlouholetého pobytu na Kubě se snažil zajímat o tyhle ty věci. A o Kubě a v podstatě od Kolumba jsme věděli, že zhruba v roce 1520 vymřeli v karibských ostrovech všichni indiáni, s výjimkou ostrova Dominika, kde žijou až do dneška ti opravdoví Karibové, kterým se říká, po nich se jmenuje to Karibské moře. A já jsem s několika Kubánci a krajany zorganizoval dvě takové výstavy do těch nejvýchodnějších hor, protože jsem měl takové jakoby antropologické stopy. Uh-huh. A pak jsme skutečně, já to nebudu protahovat, pak jsme skutečně v horách objevili indiánskou skupinu, která má zhruba 400 lidí a jmenují se Jaterasové. A bylo kuriózní, že tyhle indiáni žijou 400 let na Kubě, a nikdo o nich nevěděl až a musel přijet tedy Čecháček z Prahy nebo z Karlovy Varu, aby je objevil. To je neuvěřitelné. A teď se vrátím, a to tedy považuji za svůj, jako řekněme, nejvýznamnější vědecký objev, protože to byl opravdu objev. Mm-hmm. Naštěstí jsme měli spolu s sebou kameru, a já teda sám točím, ale byl u toho ještě i kameraman profesionální, takže jsme o tom natočili i film, který pak běžel já nevím, v německé nebo v americké televizi, takže to je i obrazově doložitelný. Uh-huh. No a teď se vrátím k tomu indiánskému náčelnictví. Toho, já jsem přece jenom dostal různá vyznamenání, právě jsem byl vyznamenán jako nejplodnější. Ano. Upozorňuji nejplodnější ne přes děti, jo, ale přes knihy. No ale počkejte, to jste ještě napsal ten sex v kolika světadílech? Ve všech světadílech? Ano, sex v pěti dílech světa. Ve všech, jsem napsal sex v pěti dílech světa, ale to vždycky říkám, že to jsem napsal někdy na základě vlastních zkušeností. A já zase na to vždycky říkám, že vám to nemůžu věřit. Jako to vám nikdo asi nevěří, když to čte. Ne, ale nikdo mi to nevěří, to je teda... To ale říkáte vy, dobře. No, tak ale... A to indiánský náčelnictví, to si opravdu vážím, protože já jsem dostal doktoráty a dostal jsem různá vyznamenání. Ale teď jsem dostal ten certifikát, že jsem nejpřekládanější český autor a že vyšlo 17 milionů knížek, to je opravdu... Na každého Čecha jsou dvě knížky. Číslo. Ale to náčelnictví, to k tomu došlo tak, já jsem byl u jednoho indiánského kmene, který v Severní Americe, abych řekl, a dlouho jsem u nich pobýval, a pak jsem zase odejel, rozloučil jsem s nimi velice přátelsky, a pak se stalo to, že jim umřel jejich náčelník. A oni si vzpomněli, že u nich byl ten běloch, který se k ním choval docela hezky a přátelsky. No a pak jsem teda se vrátil postupem cesty do Evropy a do Prahy, a pak se jednoho dne stalo, já jsem pracoval v Akademii věd, a do Akademie věd volala, prosím vás, bylo to 1. dubna, což je apríl ke všemu, volalo ministerstvo zahraničních věcí, jestli bych chtěl být indiánský náčelník. A já jsem ještě nebyl v práci, protože to bylo 9 ráno a to se nedalo, u nás nebyl žádná takový píchačky v Akademii. A to vzala naše sekretářka, která je hrozně hodná paní a ještě dneska žije. A já jsem přišel asi v 10 do práce a ona říkala, pane doktore, volalo ministerstvo zahraničí, jestli chcete být indiánský náčelník. A já jsem říkal, paní V, ona se jmenuje tady V,
To už jsem slyšel dneska pár aprílů, ale takovou blbost jsem neslyšel. Ale pak volalo teda opravdu ministerstvo zahraničí a to tam si říkal, no tak ty nebudou, bylo to za hlubokýho komunismu, musím říct. Ty asi tenkrát si legraci no, zase na apríla nedělali, ty si už na apríla nedělali a teďka volali a říkali, soudruhu Stingle, Indiáni chtějí, abyste byl jejich náčelníkem. To jste mě opravdu rozesmál, protože kombinace soudruhu s tím, stanete se indiánským to bylo. No a já jsem říkal, no a co by byste tomu řekli? A on řekl, my se poradíme. Uh-huh. A volali asi za hodinu a řekli, tak my bychom chtěli, abyste byl ten indiánský náčelník. A já jsem se zeptal, to jsem neodolal, ale zeptal jsem se, proč. A oni říkali, no, protože jsou to naši rudí bratři. A protože my jsme byli taky rudí, tak to vlastně bylo všechno v pořádku. A teď teda já samozřejmě jsem to vzal, znova říkám, to bylo největší vyznamenání, jaký jsem kdy v životě dostal. A teď ale byl problém, kde my teda v té České republice, nebo Československé republice, kde vlastně musíme korunovat, jako, protože tak jako král, já nevím, Karel IV. Byl korunován, řekněme, ve svatým Vítu. Ale kde má být korunovaný, protože i tam jako je korunovat, nebo tedy uvedení do náčelnického stavu, kde vlastně ta korunovat se má být. A já jsem si vybral Strahovský klášter, tam je knihovna a v té knihovně je první knížka napsaná v jazyce, který nebyla španělština o indiánek. Jmenuje se Zpráva o novém světě a nových zemích, o kterých jsme dřív nějaké znalosti neměli. A je jediný exemplár, který se zachoval a je v té Strahovském klášteře. Tak jsem řekl, uděláme to tam, tam jsou takový ty krásný Atlantity globy. Krásná, a ten klášter je krásný. A tam teda přijel, poslali takže indiáni. Opravdu jste tam? Tam jsem opravdu byl korunovaný, ale indiáni nepřijeli, poslali za sebe Američana, aby mě předal tu náčelnickou čelenku, protože jsem dostal teda na všechno musel být diplom, teda tady se říkalo bumáčka, tak jsem dostal na bizoní kůži vypálený, pak jsem dostal indiánský jméno, protože Miloslav Singl je Miloslav Singl. A to ale vám třeba řeknete teda teďka. Ano, a to indiánské jméno, to není žádný tajemství, dostal jsem jméno Okima, to znamená ten, který vede. A to bylo na té bizoní kůži, to bylo vypálené a to jsem bohužel někde, ano, jak se slušně řekne, zabordelil, prostě někde doma založil. A pak jsem dostal to indiánské jméno, dostal jsem takovou nějakou jakoby indiánskou broj. A pak jsem teda dostal tu náčelnickou čelenku a to slovo náčelnická já zdůrazňuji, protože ne každá čelenka je stejná, tak jako poručík má jiné výložky, než nemáte ji náhodou sebou, že no, bychom ji ukázali, protože já myslím, že aby nám to vůbec posluchači a diváci uvěřili, tak by bylo asi nejlepší ukázat, jak vám sluší. Můj moc dobrý přítel, pan doktor Štěpán Rusňák, mě ji nasadí. Vás bude korunovat po druhý. A bude mě korunovat po druhý. Tak takhle vypadá indiánská náčelnická čelenka. Ale jako, jestli můžu si šáhnout? Můžete si šáhnout, samozřejmě. Já musím říct teda, že to muselo stát strašně času. Tam opravdu je vidět, že teda nejde o peníze, ale o neuvěřitelnou lásku a úctu k vám. Protože to muselo stát strašně moc času, tady ta ruční práce, tu čelenku. No. Vyšít ty korálky a ty jednotlivý péra do toho naší. Tak to teda je vidět, že to je opravdu koruna krále nebo náčelníka. Tedy. Jistě je to teda velice pracovitý, ale pro mě je to hlavně výraz nebo dárek té opravdu lásky, který ty indiáni ke mně cítili. No a pokud by někdo tu čelenku chtěl vidět, já si s dovolením zase sundám. Ano, já vám pomůžu. Tak děkuju pěkně. Tak je uložená nebo takhle vystavená, je tak jako je síň slávy rekordmanů, jako, které je v Pelhřimově. Tak je to udělejte, jo. Tak je taky síň slávy českých cestovatelů a ta je na zámku v Lednici. A tam jsme jenom tři lidé, Jiří Hanzelka, Miroslav Zikmund a Miroslav Stingl. A za mě je tam teda, protože živí ho mě tam nemůžou vystavovat, tak je tam za mě vystavená ta čelenka. Takže pokud někdo přijede na ten krásný zámek v Lednici, tak přízemí je síň slávy českých cestovatelů. Tak ale my jsme měli teda neuvěřitelnou příležitost, že jsme viděli vás a čelenku dohromady
u vás na hlavě, protože ano. Buď vidíme čelenku nebo vás, takže já si myslím, že to je neuvěřitelná příležitost, kterou bychom měli ocenit a za to jsme vám hrozně děkujeme. Jste hrozně hodná, diváci hrozně všem děkuju, ale samozřejmě je to takový dárek, který já tak jako někdo drží safíry nebo brilianty v sejfu, tak tohle je pro mě opravdu asi nejkrásnější dar, který jsem kdy v životě dostal. A navíc od lidí, který já miluju, protože ty Indiány opravdu mám rád. A tak jako tam ty chudí ekvádorský... To jsme se tady sešli oba, ano, že máme rádi Indiánů. Paní doktorka, to se nám samozřejmě to má k Indiánům velice krásný. A já teda mám slabost pro hlavně Indiány z Polynézie, to víte, ale nicméně mám ráda samozřejmě, jak i zajímám se o jihoamerický Indiány a i vlastně severoamerický. A proto vlastně jsem velmi ráda, že k tomu certifikátu můžeme přidat, tady máte napsáno 41 knih, ale to už asi není pravda. No to je poté, no. Vy už jste vlastně chcete lámat ty rekordy a chcete přidat a přidal jste vlastně, že nejen, že jste napsal 41 knížek, dneska už teda můžeme divákům říct, že je tady úplná horká novinka a to je 49. kniha. Povězte nám o ní, protože o čem jiném byste jí, já nechci říct, že jste psal jenom o Indiánech, ale bavíme se dneska o Indiánech a o našem vztahu k Indiánům. A já jsem hrozně ráda, že jste pamatoval na mladé čtenáře, na mladou generaci, která vlastně díky tomu se dozví strašně moc o různých etnicích, protože vy vlastně píšete sám, jak jste říkal, v této knížce 5 kapitol. Řekněte nám vlastně, kniha tady chci říct, že se jmenuje Ukradený totem. Ano. A vyšla v nakladatelství Jota, jestli ano. se nemýlím. Má tam krásné ilustrace pana Kremláčka, ty se mi teda moc líbí, ale samozřejmě jde hlavně o obsah a o těch 5 kapitol. O kterých Indiánech píšete? Tak já nejdřív znovu řeknu, že se jmenuje Ukradený totem, z čehož tady lze odvodit, že se jedná o Indiány, protože tam je tam 5 povídek, ano. velice napínavých, psaný pro mladý lidi, ale stejně tak pro dospělí. Já už se právě těším, doufám, v tom, že... V tom, řekněme, dramatickém příběhu, ano. je to 5 samostatných příběhů a 2 z nich jsou o Indiánech. Jeden je o severoamerických Indiánech, je to konkrétně o Indiánech. Hajda, prosím? Dopadnou ty příběhy dobře, nebo se nesmím dopadnou ptát? Dobře, všechny fakt? Dopadnou dobře, protože já jsem milovník dobrých konců a mám rád, jak bývali v amerických filmech, že na závěr se hrdina s hrdinkou políbili a k tomu zrechtal kůň. Že? Tady můžu zrechtat jenom já sám, že jo? A s těma zubama, co mám, bych ani moc nezrechtal. Všechny ty příběhy dopadnou dobře, protože já jsem přítel dobrých příběhů. Jeden teda další, jeden z severoamerických Indiánech, konkrétně o Indiánech Haida, který žijou v Kanadě. Druhý je o jihoamerických Indiánech, konkrétně o Mapuche, čili Arokánech, který žijou v Chile. Pak je třetí povídka je o Havaji, protože já jsem dlouhý čas žil na Havaji a napsal jsem knížku, která se jmenuje Havaj je nejlepší, myslím. Pak je jedna povídka je o Austrálii, no a jedna je samozřejmě o Eskimácích, protože jsem dlouhý čas žil u Eskimáku. A to je... o vás málo kdo asi ví? No jo, protože mě jako spojujou prostě vždycky s jednou orientací, že? Ano. A já vás znám jako hlavně přes mám jednu sexuální orientaci, tak mám taky jednu, vědeckou orientaci, to jsou Indiáni, že jo? Ale je pravda, že nedávno k mé velké radosti vám vyšla reedice knížky o Polynésii, ostrovy krásy, ano. lásky a lidojedů. Ano. Umím to dobře na paměť, dvoudílná dokonce, z toho já jsem měla velkou radost, protože Polynésie je moje láska. Nicméně musím říct, že mě třeba překvapilo velmi, že tady jste pamatoval na Mapuche, protože Mapučové já i osobních zkušeností musím říct ve svých návštěvách Jižní Ameriky, že jsou to mimořádný etnikum, který má mimořádné vlastnosti, ty Indiáni jsou neuvěřitelný. Tohle všechno vás vím, ale že jste teda pobíjal o Eskimáků, to o vás nevím. No, zřejmě teda opravdu jako se o mě ví jako spíš to indiánské, a nebo se ví, já jsem hodně jezdil na Papuu Novou Gvineu, kde těch 750 etnik, že? Teď teda vyšla ta knížka Ostrovy krásy, lásky a lidojedu. A tady je důležitý to slovo lidojedu, protože já jsem na Nové Gvineji ještě tedy ne na vlastní kůži, ale zaznamenal poslední stopy lidojedství, tedy za mého života opravdu ještě existoval kanibalismus. Takže to je tak, jako jsou horolezci, kteří vylezli na 20 hora,
Ale jsou vždycky třeba spojovaný s Annapurnou nebo s Mount Everestem. Tak já jsem spojovaný, řekněme, s tím kanibalismem. Ne, že bych sám teda jedl. Ale já věřím, že to je vděčné téma. Já, když jsem tady vlastně měla lidi z Velikonočního ostrova, tak jsem byla neustále konfrontovaná otázkou. Prioritní otázka byla kanibalismus. Je to možná téma zajímavé nebo palčivé, nebo dá se říct, že pro ně nepříjemné, že jo, samozřejmě, ale lidé vždycky se zajímají o nějaké senzace. Nicméně ty eskimáci jsou pro mě strašně zajímavé téma a málo kdo z Čechů určitě pobýval u eskimáků. No, to je pravda, eskimáci jaksi nebyli naším cílem, ale kdysi existovalo, jako byli čeští bratři, tak byli takzvaní moravští bratři. Aha. A ti vysílali i k eskimákům svý misionáře. A já bych měl říct, že mám v úterý, tedy to je, já myslím, 18. by měl být křest té knihy Ukradený totem, a tam by v Čechách i na návštěvě jeden eskimák. A pokud, neříkám, že já sám na ten křest přijdu, protože mám určitý zdravotní potíže, i když je to ten moje knížka, ale pravděpodobně přijde ten eskimák, který by nám tam trošku eskimásky zaspíval. A to je samozřejmě, znova říkám, ten křest je v úterý v 16 hodin v knihkupectví Nový Neoluxor, či na Václavském náměstí, to největší knihkupectví v republice, v prvním patře. A měla by tam být i nějaká havajská, nebo jakoby havajská tanečnice. A tam samozřejmě se tady ta knížka bude křtít. Křtít snad bude Jitka Čvančarová, velice známá herečka. A já sám teda jako kvůli svému zdraví nevím, jestli tam budu, ale znovu, knížka se jmenuje Ukradený totem, a ta knížka, o které mluvíte vy, o Velikonočním ostrově, to jsou tedy dvě knížky, a jmenuje se Ostrovy krásy, lásky a lidojedů, a protože paní doktorka je vyslovená znalkyně Velikonočního ostrova, čili, jak my říkáme, Rapanui, tak tam skutečně, i když Rapanujci se k tomu nehlásí, tak na Rapanui je množství jeskyň, a jedna se jmenuje Ana Kai Tangata. Ana je rapanujské jeskyně, ano. Kai je ve všech polynéských jazycích jísti, a Tangata je člověk. Či to je jeskyně, kde se jedli lidi. Ať chceme nebo nechceme, tak přímo ta jeskyně se jmenuje lidovecká jeskyně. A k tomu lidovectví chci říct, že ač to zní nevěrohodně, tak to je vlastně určitá kulturní úroveň, a třeba na Moravě, ti nechci, že jenom Moraváci, ale máme na Moravě archeologické nálezy, které dokazují, že i u nás před 10 000 rokama existoval kanibalismus. Tak to není nějaký rasismus, když říkáme, že tam jedli, my jsme taky jedli, jenom teda před 10 000 rokama. Je to opravdu složité téma. Když se vrátím k tomu, já bych chtěla knižce popřát hrozně moc úspěchu, protože skutečně jsem velmi ráda, když někdo něco dělá a podporuje tady to etnikum, o kterém jsme mluvili, Indiány, máme oba rádi. Nakonec vlastně chci zmínit na závěr vaši biografii, protože to se sice, chci říct takhle, na té biografii máme tu fotografii, kterou jsme vlastně viděli vás naživo, což je úžasné. Máte to i na titulu a je to v podstatě dneska už váš typický portrét, se dá říct. A musím ocenit, že někdo vlastně, povězte nám o té biografii, protože to je neuvěřitelná věc, vlastně to je shrnutí celého vašeho plodného života dosavadního, což je tak obrovská věc. Já vůbec obdivuju, že se to podařilo shromáždit, protože já, když si někdo na vás naklikne na Wikipedii, tak tam je tolik informací nebo vůbec všeho. Vy jste vlastně nejen cestovatel, spisovatel, tak bychom mohli vyprávět mnoho o tom. Bude tato biografie k dostání? Bude čtenáři koupit nebo diváci? Byl jako tedy se stran naklad. Knížka se stane knihou teprve, řekněme, s božím, když ji někdo vytiskne, vydá. Ano.
se skutečně byl projeven zájem. Autor té biografie je pan magistr Adam Chrous z Brna. Já si té práce velice vážím. Vlastně já bych měla říct, že je to magisterská diplomová práce, ano, že jste byloslovem. Ano, což je jako ale už jako úžasné. Ten magisterský titul přijímá. Já ho osobně neznám, ale velice si vážím to. Tam opravdu shromáždil o mě takové množství údajů, i věci, na které já jsem sám zapomněl. I takové věci velice kuriozní, jak jsem v 6 letech psal Ježíškovi, co mám přinést mamince k Vánocům. A co jste psal? No jsem napsal, aby mě samozřejmě musí začal jsem sám sebou, aby mě přinesl Globus a Atlas. To už jsem tehdy. Mamince jsem chtěl kabát a tátínkovi, který napsal, neměl vlasy, nebo byl plešatej, tak napsal, aby mu poslal vodičku na vlasy, protože plešatý jsou ošklivý. Jo? A moji sestře, která teda je do dneška žije a je teda lékařka, tak teď jsem nechal poslat, já jsem poslal, že aby jí poslal blechy. A to jsem se hrozně polekal a pak jsem pochopil, že ty blechy je nějaká taková hra. Která, ano, to je pravda, to ano, jsem si taky, ale taky jsem si nejdřív řekla, že jste byl teda hodný sourozenec. No, ale tohle to jako ten pan magister Chrous opravdu schromáždil a ne, je to pro mě neuvěřitelně zajímavá četba, protože on opravdu zaznamenal věci, na které já bych třeba během let zapomněl. No a je to ještě za mýho života, že jo, takže já si můžu sám po sobě jako číst. Což jako si myslím, číst, že musí jo. být neuvěřitelné. Ale teďka jako samozřejmě budu číst ten ukradený totem, protože teďka, když knížka vychází, tak jako autor pak vždycky má to špatný svědomí, že tohle se mohl napsat trošku jinak, nebo s jiným pohledem. A máte ten pocit dneska? No, nemám ten pocit, ale samozřejmě poslední slovo a jediný slovo má čtenář. A čtenář jediný má právo říct, tohle se mně líbí a tohle se mně nelíbí. A tady bych ještě měl říct, protože to knížka určená i mladým lidem, velice upřímní čtenáři jsou děti. Když se jim něco nelíbí, tak vám to řeknou, napálejí tedy do očí. A když se jim to líbí, tak to pochválejí. Takže můžeme říct, rodiče kupujte svým dětem, děti kupujte si dneska už sami ze svého kapesného, ale určitě si nezapomeňte koupit novou knížku pana doktora Miloslava Stingla, rekordmana vlastně, který vstoupil do síně slávy, ale hlavně se věnuje Indiánům. A já musím říct, že to je neuvěřitelný počin, protože ani si nepamatuju, že by v poslední době vyšla takováto knížka o Indiánech, jako jste napsal vy. No tak. Takže je to moje celoživotní láska. Já děkuji vám za krásnou tečku a děkuji divákům za laskavou pozornost a pokud nebudete mít co dělat, tak si kupte knížku Ukradený totem, vydanou nakladatelstvím Jota a tam je o Indiánech víc, než co jsem dokázal těch 20 minut teďka povídat. A myslím, že se i stanete přáteli Indiánů jako my dva. Děkuji. Děkujeme. Děkuji.